Ahoj, děti, podíváme se na stranu 31. Je opět nadepsaná pamětné sčítání a očítání. No, pokud si prohlížím celou tuto stránku a podívám se až tady dolů, tak vidím, jak náročné příklady budeme na této stránce počítat pomocí pamětného sčítání a očítání. Takže začneme úvodním žlutým rámečkem. Tady je něco divného. Tady jsou dva způsoby, tady jenom jeden. Proč? Nevím, uvidíme. 4900 plus 3400. Tak, první způsob, že se to rozdělí tady na tisíce a stovky a postupně sečtou zvlášť. 1400 plus 3, e, 4000 plus 3000 rovná se 7000. No a teďka ty stovky, 900 plus 400, aha, tady se jedná o přechod přes tisícovku. Takže tohle rozdělím na 100 plus 300, postupně 1300, součty. Dám dohromady 7000 plus 1300, rovná se 8300. Tohle vypadá, že ten přechod v tom něco bude mít nějaký prsty. Hm? Nebo ten druhý způsob, 4900. Jo, tady je rozdělený pouze druhý sčítanec, a teďka postupně přičítáme. Takže plus ty 3000, to je 7900, a teďka ten přechod plus 400, plus to je 8000, plus 300, 8300. A kdybych tady u odčítání to chtěl udělat tím prvním způsobem, šlo by mi to, 8000 minus 3000, 5000, to je v pohodě. Aha, a tady to už v pohodě není. 300 minus 400. Tady by se to muselo rozdělovat jinak a už by to nebylo tak snadné. Takže aha pozor, pokud se jedná o přechody přes desítku, stovku nebo tisíce u očítání, raději budeme používat pouze ten druhý způsob, kdy menšence necháme být a menšitele rozdělíme a postupně očítáme. Takže 8300 minus 300 minus 400, 8300 minus 3000, 5300 minus 400, Přecházíme přes desítky, vlastně tady přes tisíce, minus 300. Jsme na 5000, minus 100, 4900. Tak to byla taková ukázka. Podíváme se na první cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Tak na ty zkoušky správnosti, abych nezapomněl. 2700 plus 4500. Sčítání, zkouším ten první způsob. 2000 plus 4000, 6000. A teďka 700 plus 500, to se rovná 1200. Tak, a dohromady, dohromady 7200. A teďka zkoušku správnosti. No a je to odčítání, takže raději ten druhý způsob, 7200 minus. 4000, to se rovná 3200, minus 500, uh, minus 500, to je minus 200, minus 300, 2700. Jo, počítal jsem dobře. A teďka ten druhý způsob, 3900 plus 5600, takže 3900 plus 5000, to se rovná 8900. Plus 600, plus 100, plus 500, 9500, zkouška správnosti, minus 5000, to se rovná 4500, minus 600, to je minus 500, minus 100, 3900. Tak, a teďka to odčítání, a tady už to vidím, tady by došlo 100, minus 400, takže pouze ten druhý způsob. Takže 8100 minus 5000, to se rovná 3100, minus 400, minus 100, minus 300, 2700. 2700. Tak a teďka sčítání, to je zkouška správnosti. Takže přidáme 5000, 700 plus 400 plus 300 plus 108 100. Ještě jednou si zkusíme. Vidíte tady by došlo zase k problému 400 minus 700. Jo? Takže pouze ten první způsob. 6400 minus 2000 4400. Mínus 700, takže minus 400, minus 300, 3700. Zkouška správnosti plus 2000, plus 700, plus 300, plus 400, 6400. Takže tohle byly hodně dopodrobné příklady, které jsem vám ukázal já, no a vy teďka už máte připravenou tušku a papír. No, a ten zbytek vypočítáte. Takže si přerušte video, chvíli si započítejte a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak máme. Takže se podíváme pro jistotu. Ano, zkontroloval jsem a tady. 8200, 8200, 1700, 1900. Nějaká chybička, tak ještě. Si přidáme další. Takže zase si přerušte video a zkuste tyto příklady spočítat. Tak. Poctivě jste vypočítali. Takže se podíváme na výsledky u sčítání 8600, 9300, 7300. 8300 máte dobře, to je paráda. A teďka u odčítání 2700, 3600, 1900 a 3900. Máte? Tak to mám radost. Tohle jsou už opravdu trošku náročnější příklady na pamětné sčítání a odčítání.